Ty vole, jestli to video uvedu takhle, tak si všichni myslí, že jsem bezdomovec tady, ty vole, si můžu sedět ještě kapuci. Nemáte trošku drobných? OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa na mém kanále. A sakra, je to poslední, co mám na sobě čepici, ale moje hlava, moje vlasy vypadají extrémně špatně, já jsem zarostl jak bezdomovec, takže doufám, že se mě z vás nikdo nelekl, jakože by, co by se sednul za tu dobu, co jsem tady nebyl, stalo, jo? Každopádně dneska si zahráme Fall Guys v Minecraftu. Jo, můžete slyšet správně. Já jsem Fall Guys ještě nehrál, neboli hrál jsem to asi ve 4 ráno, kdy mi to dal Raider zkusit u něho na počítači a... No a jestli byste chtěli Fall Guys, normálně bych ho natočil tady tento video, alespoň zkusit na hranici 2000 lajků a... No a jsem na to upřímně zvědavý, jak to bude tady v Minecraftu vypadat. No a vy si tohle video 100% užijte. V popisku tohle videa máte můj merch, takže kdo by mě chtěl podpořit, tak si ho můžete určitě zakoupit. Máte tam taktéž odkaz na moje členství. A my jdeme asi rovnou na to. Fall Guys Minecraftu. Jo. Nevšímejte si všech ostatních světů, co tady mám, ale my se jdeme na to rovnou. Dámy a pánové, podívat. Jsem na své první mapě, nebo ona tady asi jenom jediná mapa. A tady tohle odhaduju jsou vlci. Ne, vlci by to neměli být, měli by to být Fall Guys postavičky. A my si tady schválně pro tohle video hodíme 5 Fall Guys postaviček. A jsem zvědavý, která z nich to dokončí jako první a která naopak prohraje. Což znamená, že já si třeba tady vidím jedna. Ježiš, to je tak. To je extrémně cool, ty krásy, jak to vypadá. Přesně jako ve Fall Guys, takže počkejte. 1, 2, 3, 4, 5. Cesto Janku, cesto snět. Máme tady ty kráso 4, nebo máme tady dvě stejné a jednu zelenou. Takže víte co, můj favorit bude zelená postavička, jo? No. Můj favorit prostě bude zelená postavička, abych je nejradši pojmenoval, ale kdybych je pojmenoval, tak bych si je potom pletl a taky bych vám rovnou řekl, kdo si myslíte, že vyhraje, ale vy kdybyste napsali třeba černá, tak... Bychom nevěděli, která černá, jo, jako kdyby se aspoň trošku rozlišovali, no to je jedno. S vámi do komentářů můžete napsat, která si myslíte, že vyhraje, ale já fandím na tohle favorita, protože... Moje auto je škoda favorit. Quad! My to, já to jdu asi odstartovat, což znamená, že tímto bych měl zapnout tuhle mapu a já bych si mohl ještě prolet, jak vypadá. Já mám takovou tu klasický led, neboli možná bludiště. Tady by je to mělo asi začít shazovat. Tady jsou nějaký jumpy, to jsem teda zvědavý, jestli ty postavičky přeskočí. Tohle by je mělo jakože smést. Ale by mělo na ně spadnout melony, pumpkiny a tam je finále, takže ty krásu, jakoby uvidíme, jestli to fakt bude fungovat, protože nevím, jestli to teda dokážu přeskočit, ale tak snad jo, jdeme na to, já to jdu zapnout a uvidíme, která postavička dorazí do finále, třeba to nedorazí ani jedna, jo, jako uvidíme, takže pojďte na to, hoši, pojďte na to, máte tady svoje ty krásu trajektory, po které máte chodit a sakra, dělej zeleně, ona se bukla ta zelená postavička s černou, sakra se z ní stala zeleno-černá postava, hej kámo, odsekni se od ní. Okay. Podsekni se od něj! Ne, to ne, oni se jenom zmixovali, sakra. No tak to, to je v prdeli, tak to je hodně v prdeli. No tak dobře, tak naopak fani. A kde je ta druhá bílá postavička? Všechny jsou jenom 4 postavičky. Ne, oni jsou v sobě. Oni jsou normálně, tak víte co, já faním ty černý. Ty jedný černý postavičce, ty krása, ty to bude mít docela těžký. Teďka to mají docela těžký. Jedna postavička umřela a žijou dvě bílé postavičky, který nejsou schopni ani vyskočit. Ty krása, to nemají šanci dokončit. To nemají šanci dokončit, protože či, možná píš mi pipiškem, nebo víš, ale já ti držím palce, pokud to teda nezabíjí. Ale jako by byla by lepší taktika, kdyby šla třeba doprava, ne? Jakože by šla furt rovně přímo do toho. Ne, ona prostě, jo, konečně změnila taktiku ta postava, ale taktiku změnila úplně na hovno stejně, jako by, takže stejně jí to hází pořád do vody. My to restartujeme, zabijeme postavičku a já jich tady naházím teďka, já tady házím jednu, dvě, tři. Takže jo, dámy a pánové, teďka mi napište, která si myslíte, že vyhraje a já fandím červený, protože červená barva je mého merče a červená je prostě nejvíc cool, takže červenou musí mít každý a já chci prostě tady fandím jí červený postavičce, kterou teď jdu odstartovat a pojďte na to, borci, pojďte na to. Fialová je trošku pozadu, ale červená teďka pozadu, tak běž žluťásku. Co se to krát děje? Ty nemůžeš projít? Halo, jak to, že nemůžeš projít? A co ty červenější? Jo, žlutá je ve vedení. No, žlutá tady, ty ve slajdu jak na ledu, ale ne, červená, pojď brácho, ty seš můj, to prostě vyhraješ, já vím, že vyhraješ, jestli nevyhraješ, tak jsi mě zklamal, ale já si myslím, že vyhraješ. Ty, oni se zase bugli, ale, jo, pojďte na to, to je dobrá taktika, pojď po červený, dělej, pojď tak, no, doprava, ne, kámo, teď doprava, skoč tam. Ne, prosím, skoč doprava, ať ti to nesejme, dělej, běž. Ty, červená je ve vedení, ale nevím na jak dlouho, protože ta červená stejně tady dělá, co chce. Tyhle dvě mají výhodu, že jsou dvě v sobě, takže si tu možnost pomáhat, ale ta červená se nějak asi jakoby taky trošku zbláznila, jako mě přijde, že nemají žádnou inteligenci ty postavičky, že jsou prostě úplně vygumovaný.
prostě vygumovaný jako gumou ze školy, ale je ve vedení. Ale přeskočí to nebo ne? Protože čekujte to, už je skoro vepředu. Ne, žlutá s purpurou ty krásou jí předběhla. To ne, tak to je hodně špatný, ale furt se jí nedaří se tam dostat. Sakra, ta inteligence těch postav je úplně na bodu mrazu, čekujte to. Ale jo, let's go, takže jo, a teďka to musíte přeskočit. Hlavně neskoč do zdi, jo. Hlavně neskočte do zdi, protože to je byla úplně největší mentalita, kterou můžete udělat. Ona šla zpátky. Ona se prostě otočila a jde zpátky na start. Ne, tam nechoď. Ne, ať tě to ani nenapadne, ne, že bych ti pomáhal, ale ne, ty zpátky nejdeš. Hele, žlutá. No, ona skáče na druhou stranu, prostě ne. Že by konečně se zorientovala, že šla na špatnou stranu, kouká do zdi, kouká na své barvy, ona šla zase zpátky, ty koko, tak to je úplně extrémně, co děláš sakra, můžete skákat konečně, tady, nekoukejte do zdi, nekoukejte na to jak na televizi, nebo jak kdyby tam bylo plátno z kina, prostě, tady, běžte, skákat, tady, no jasný, vidíš, že to jde. No a teď to prostě přeskač. Prosím tě, dostaň se aspoň na druhou stranu. Já chci aspoň se dostaneš. Ty vole, na to nemám normálně nervy. Shrneme si to. Moje folka z postavičky došly do půlky téhle mapy, ale půlce téhle mapy neustály, což znamená, že já tomu dám ještě poslední pokus a jestli ani teďka se jim nepovede se dostat na konec, tak skočím hlavou do zdi. Já si tady hodím teda teďka 1, 2, 3, jsou tady dvě fialové, jedna modrá a běžte borci, ale víte co, mě by zajímala jedna věc, oni ty postavičky jsou mega dobře naanimovaný, ale pak zkusím jednu věc udělat, ale teď chci, aby se aspoň někam dostali, takže ty postavy nemůžu ovládat, kdybych je mohl ovládat, tak by to bylo úplně mega cool, ale ovládat je nemůžu, takže nic asi no, ale uvidíme, která z těch postavička vyhraje. Modrá, ta je úplně vzadu, ta to prostě fláká jako jo, ty je to úplně asi jedno, ale moje fialové postavy jsou ve vedení, ty vole, si připravujeme komentátor fotbalu, i když tady tohle bude zase na dlouho, tohle bylo třeba na 3 minuty v té minulé mapě, než se dostali prostě přes to, až by to shazovalo. Jedna postavička se otočí a ta vzala trošku jinou taktiku, ta si řekla, že bude spíše utíkat, než aby šla dopředu, tak dělejte, šup, pojď, já ti budu krej, pojď. Pojď, ne, ty běž, já chci tebe, ty jsi double, pojď, pomůžu ti, pojď, rychle, hop, běž, ne, ty prostě ne, běž, ale dobře jdu, nechoď zpátky, no vidíš, že to jde, nejde to, víte co, já tohle prostě zničím, aby se dostali alespoň k dalšímu levelu, ono to střílí tak, ale už je to jednodušší, vidíte, jak to jde, let's go, jedna fialová postavička vepřu, teďka, nesmí, ona umřela, no nevadí. Teďka máme tady posledního favorita tohle večera, nebo dva favority, kteří jsou v sobě, prostě dva favority v jednom, ale ti favoriti prostě nesmí spadnout. Jo, ne, kam ne, no, dámy a pánové, to ne, tohle je fakt extrém, já fakt nevím, co k tomu vůbec říct, protože tohle byl absolutní extrém všech extrémů. Ale je to zajímavý, takže vy pokud byste to chtěli zahrát, autor máte v popisku tohle videa, no a budu moc rád, pokud tohle video podpoříte lajkem, odběrem či sdílením a já se budu těšit videa, mějte se krásně a čus.